váhala vstoupit, přeci jen jsem neodolala, abych vám nabídla tyto tak prosté a naivní polní květy, které jsem nabrala na své ruce. No. Mé drahé dítě, nemohla jste si najít příhodnější okamžik. Tetičko Jadviko, abyste přišla a vypila si s námi šálek čaje. Bohužel, jest mi nemožný přijmout dnes vaše tak milé pozvání. Jelikož jsem odešla z domova již před dlouhou dobou, mí rodičové by byli zneklidněni. Je absolutně nutné, aby se i hned vrátila. Oh, má drahá Ninočko! Má přítelkyně, neuděláš přece takovou pošetilost, abys nepřijala naše pozvání. Zůstaň. Chci to mít. Jelikož je to tak a protože tě nechci učinit smutnou. Zůstan tedy. Ha ha ha!
Ulít. Ulít. A my nevíme, kam ulít. Nevíme. No kdo ví, jestli nebyl sežrán nějakou kočkou? Yeah.
to dvě řádky, které vám dají poznat ty výrazci tu, který si bez zesporu velmi zasluhujete. Miluji vás! Tato láska, kterou jste hluboce vrila do mého srdce, je jako neuhazitelný plamen, který mne strahuje a ničí. Nespímíš? Nežívíš? Ach, slečno, miluji vás, miluji vás. Henry Schumann! Ach, musím to říct tetičce! Nino, Henry Schumann mě miluje! Tetičko Jarniko, milujeme! Milujeme, Sophie! Vašeho dopisu svou dobrou tetičku, aby poznala úmysly, které vůči mě máte. Nechce bohužel vůbec nic slyšet o našem sňatku. Je tedy téměř jisté, že již nepřijdete do našeho domu pít s námi čaj, že budeme sledováni jeden jako druhý na každém kroku. Nicméně, já vás také miluji. Jak to jenom učiniti, abychom se znovu viděli?
ta, která vás miluje celým srdcem. Sofie. Počta! No vod! Nechte mě dívat se do
utíkat se vašich krásných dlouhých vlasů, které vám tak rozkošně sluší. Dovolte, abych vyskl jediný polivek na vaši ústa. Dovolte mi to! Henry? Šumane! Žádné postavení, mé poslední zdroje se rozplynuly ve hře. Je mi tedy naprosto jasné, že bych nemohl učinit ženu šťastnou a proto dávám přednost smrti před životem. Buď odvážná.
jež by byla balzámem se stejným účinem jako květina Eliotrop, zvaná též otočník. Slunečnice přece. Již sladká a něžná vůně tolik okouzluje. Velmi krátce vám vysvětlím příčinu svého zárodku, který nepřivádí k sebevraždě. Henry, můj snoubenec, odešel a již více se nevrátí. Co to říká, Maria? On vás zde zanechal? Tisíc hromů! Já bych ho nám proplakal. Prohnal bych mu svůj meč tělem. Milost, pane, je třeba mu odpustit. Byl jsem poněkud tvrdý v názorech na vašeho milence. Snoubence. Avšak bylo by mnohem vznešenější a důstojnější, kdyby padl jako hrdina na bitevním poli. Pane, jest nemožným získat je znovu vše, co jsem ztratil. Milovala jsem ho tolik svého Henryho. Ach, odpuste mi mou slabost. Nemožný, nemožný. Je pravdou, že není vždy snadným nahradit si manžela nebo milence. Avšak druhý sňatek, dokonce i třetí, čtvrtý se uzavírá velmi často. Mnohem obtížnější by bylo nahradit i ty tisíce mužů, které jsem viděl umírat i před svýma očima a které jsem vedl do boje. Ta nešťastná krymská válka, během níž jsem měl tu čest být hlavním velitelem, ta nás ale stála životů. Co to je? To je strašná bytost, na to žádný válečník nemůže zapomenout. Vy tady musíte být Rus! Nebo Francouz? Já vám tady prezentuji, madame. Je suis général français, général Bosque. Staňme se od dneška dobrými přáteli. A jelikož jste Ruska, je to další důvod k tomu, abyste mi podala svoji ruku. Můj generále! Přijímám z celého srdce! No je mu malý domeček. Kde vás usadím se služebnou Anetou, která se bude starat o vás a taky o úklid v domu. Aneta není příliš hezké jméno. Já vím přednost jménu Františka. Budíš se, budeme jí na své Františka. Nebudeš nazývat starým vojenským ručovnem? A kdo pak tě naučil takovému slovu? Vždyť si neprodělala žádného tažení. Snaž se být v budoucnu uctivější. Pro tentokrát teď odpouštím. Jakmile však znovu začneš, vyhodím tě z režim. Je, pane generál, z vás jde strach. Já vás ani neslyšela, ani neviděla, poněvadž kdybych si byla jistá, že tady jste, tak bych nikdy nevypustila to slovo, že se na mě nebudete zlobit. Vy máte přeci tak velký srdce. Aha, tak já bych zajímat kytky. Otče, ach, můj dobrý otče, trpíte velmi, že ano? A vidím, že máte velmi unavené rysy. To mne se neklidňuje. Snad tato změna přichází od počasí, které se nám stává deštivým. Rád, když mě dítě skutku má bolet přes vyšlé
Leďte, Františko! Nikdo přece neříkal víno z kopru. Poslali jsme vás pro víno z Kypru. Kypr! Rozumíte již? Pospěšte si! Tisíc bab na kanonu. Pospíší si konečně. No, Kypr! Tak já tam běžím! Cítím, že jsem velmi znaven. Nedělám si vůbec žádné iluze. Obávám se, že štěstí by ti na blízku. Nebude mít i dlouhého trvání. Ach, můj otče, co pak to říkáte? Nevím, co se to se mnou děje. Necítím se vůbec dobře. Mé údy, ačkoliv je horké léto, jsou jako by v ledové lázni. Dále cítím nějaký tlak, který mi zabraňuje dýchat. Mé srdce je sevřeno jako ve svěráku. Umírám. Zbohem mé dítě, zbohem. Oh!
se s ním vidět. Musím s ním nutně mluvit. Jak to učiníme? Zítra se bude v Petrohradě v klubu šlechtit suchu nad maškarní ples. Pozvánku pro tvého svůdce jsem již připravila. Pane, promiňte mi, že vám zasílám těchto několik řádů a žádám vás, abyste se dostavili zítra večer na ples do klubu šlechticů. Já tam budu přesně o půlnoci před portrétem cara Nikolaje I. Budu mít na sobě černé domino a přesně takovou kokardu, kterou vám zasílám. Děkuji ti, Nino. Tvůj nápad je geniální. Přijíždím z Bruselu, kde jsem byla přitom na posledním okamžiku sobě, která vás tolik milovala. Madame, a proč pak jste vybrala právě tyto barvy? Ta mladá dívka, o níž přicházím,
Byla vámi nešlechetně zklamána. Byla nevinná, že ano? Vy jste se potom oženil, což ona vůbec neviděla, tedy jste jí byl nevěrný. A nakonec zemřela v naprosté bídě a opuštěnosti. Měl byste tedy po ní nosit smutek. Madam, ať jste, kdo jste, prosím, abyste nám nabila méně přísnou. Proč chcete za každou cenu kalitit tuto tak nádhernou slavnost? Vaším neštěstím je, že jste pro mne nositelkou příliš špatných zpráv. Mám vám vrátit i tento prsten. Ubohá Sofie mne pověřila tímto úkolem na smrtelném loži. Madam, prosím, skončeme tento rozhovor. Potřebuji se omámit i touto slavností, abych si již více nepřipomínal. Ty to mě tak neblahé vzpomínky. Pane, já jsem ještě neskončila. Ha! Sofie, vy! Ty jste mrtvá! To není možné. Och, mademoiselle Sophie! Dovolte, abych vám stiskl ruku, tu ruku, se kterou jsem by si chtěl spojit i svoji. Bohužel příliš pozdě nezdvořilosti, kterou jsem projevila odmítnutím vaší ruky. Byla jsem však tehdy příliš mladá. Mladá, mladá, 14 let? Prosím vás za prominutí, avšak nyní si pouze o pomstě. Och, Sofie, prosím vás, snažně přenechte tuto pomstu na mne. Splním ji zde? Na vaši přítomnosti. Ach, mladá, tohle jsem k vaším nohám, jsem skutečným viníkem. Odpusťte mi, odpusťte mi. Milovala jsem vás. No. Velmi jsem vás milovala. Nyní cítím k vám již jenom opovržení a žízeň po pomstě. Vaše žena zví vše. Sofie, vyvolávajte skandál! Mestě, že jsi zbytečný obtěžovat i tuto mademoiselle. Vím vše a slíbil jsem ji zastoupit a vykonat i pomstu, která musí padnout i na vaši hlavu. Milová se mi byla ještě mladá. Mladá, 14 let. A kde to jí stále? Mé srdce není úzké jako vaše. A jmenuje pouze peníze, ten podlíko. Nejste nic jiného než spadělec a bída. Pane! Zdá se, že se pletete do věcí, do kterých vám ale vůbec nic není! Parbleu!